Ahoj, ahoj, ahoj. Zdravíme z Vysokého kamene. Tady někdo odpočívá a dává si echt sušený maso indiánský, který chutná. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Je neděle, půlka dubna 2021. A tatínek tady nebyl takových 35 let na Vysokém kameni. Tamhle byly moje začátky první s lezením. My jsme tady s kamarády Kaštanem a Pedym lezli. Terko, nechoď na kraj. To jsem ještě neměl ani sedák. Mamina je tady poprvý? Jo. A líbí? Jo, jo, krásně. No a Terka jde za týden do školy. Jak dlouho jsi teď byla doma? Kvůli tomu koronaviru. Čtyři měsíce byla online výuka. Hrozný. A těšíš se? Jo. 4 měsíce nebyla ve škole a výuka po netu, jenom doma. A dneska asi po 188 dnech končí nouzový stav. Aha, a dneska končí nouzový stav. Co je nouzový stav? Když jsme nesměli cestovat. Nesměli jsme cestovat mimo okres, v noci chodit ven, zhlukovat se. Takže teď už to bude snad s tím koronavirem lepší. Tak jo. A toto je to masíčko. A to je to masíčko. Až jak se paští to masíčko. Takhle se paští. Teda. Opatrně. Tak ahoj, zdravíme z Vysokého kamene.